lidi. Jsme někde u hotelu. U souše. Mě rozmrdaný to tady je. Nic tady z něho nebude. Tady si to říkejte babiško. Já tady jsme zhrávej. Jo, to ty vole. No babiše ne. Jdeš na prýdne? Oba dva budete na prvně. Přesně. Pokud byste měli jedno navíc, tak to by se vám hodilo. Jdeme do Prahy tramvají. Pojďme po kolejí vlakový. A seru na Prahu. A je nějakým babišem, Zemanem, ty vole, seru, vole. Mám do Zetka, vole, za Jirku Krále. My jsme youtuberci. Můžeme dělat bordel. Tady má ty košťata, ty vole. Jo, no. Spolu bude mít práci navíc. Spolu bude vědět, co jsme zač. To, ty vole. Ale je nechal na konečný, ty vole, v tramvaj. No, dal do tramvaj, ty nebyl výčasný. Jo, no. Jo, jsme někde, nějaký perděli někde. Zimního stadionu kousek. Tady už mám toho vymrňanýho mozku. A kostela. Okolo Braňan. Oši, nemáte jedno pivo navíc? Máš pivo navíc? Takže my jsme nemám. Takže čau. Ty vole. Či. Kurva. Pivo mají, ale chtějí za to občanku. Vejskocí bylo to sama krásný, ale nic netrvá větší. Mějte se uši. Čau. Uslyšeme. Čau, uši. Ale byl taky vystoupil ty vole koko v Polském. Co největší šefové tohle tohle? Ale to je rok píču.
podívejte, co tady za košťata. Jdeme teďka k centrálu. Bez kočát. To je píči. Bez piva. Ale proč byli hustý? Nezu nechal. Už zhradíme vodák a nejdeme odkáď. Že z mostu museli bejt. Bavoráček všude. Není pěkný čuňa. Bavorák, ty vole. Osmiválcový. Bych chtěl já osmiválcový, jo. A větší motor. Propíchnout si výfuk, aby to měla takovou formuli. Jasný, vole. Říkám, že to dělal ten největší bordel. No, osmiválcovýho bavoráka propích. Signoreto, vejfu. Signoreto jíl jak kráva. Dělal randál ve dvě ráno. Ty vole. Ve dvě ráno. Sousedí úplně na stranu. Když můžu dát bordel oni, tak můžu i já s kámoši. V takovém místě, ty vole. Ty vole. Ten kanál, půjde, jak je to žlutý, ty vole, ta voda, vole. No. Ty pič. Fuj. No, to je nějaký olej, ne, ty vole? Kde kradu olej, ty vole? V kanále. Na tady to piči. A tady to če, ty vole. Tam my vystupujeme. Tam my vystupujeme. Emí nám městí, vole. Za serou to vlastně. Cílem vlastně. Tak vystupujeme. Ty vole. Ne, jaký kočok, ty vole. Ne, jaký kočan, ty vole. Kam jde? To jdeme taky. Co? Jdeme na druhou stranu, ty vole. Jsi ho viděl, kam byle, kam má se. Ne, ty vole. My jsme měli zkusit taky. Oni s tím dopíči. Už tady nikde žádný kočany, ty vole. A vrátě taky nikde. Jasný, kde je, ty vole. S Tomášem a ty vole někde v posteli už, vole. No. Jsem čistý, vole. Hlavně, že jsem vymlouval, že s žádnýma nebyl. Jsem vymlouval každý, vole. No, jasný. Jasný, že nám to neřekne, ne, ty vole. Pak přijde s nima, ty vole. No, právě, vole. Provokativně, ano.
Ty vole, tak kde, jak ty vole, tak kde jsi tam pak napíčí? Nevím. Ne, určitě si má dvěma, vole. To je hned jasný. Šušuka. No, vole. On šel už někam, vole. S nima, vole. Tak ty vole, někam byl do křoví, vole. No. Je úplně jasný, vole. No. Že zdravíme vodáky z Mostu. Us. A jo. A jo. Nikdo nezvonil. Pojď. Jdu to hábit nemusím. Do Litvínova, na nádraží. Do Litvínova na nádraží a zpátky. To jsem fakt u toho být nemusel, ty vole. Ještě cíka nemusel jen tak střískat.